Marek Mazanec je znovu klíčovým mužem tohoto duelu v rámci Save Zelp. Jsme vybrali už více než 540 tisíc a je potřeba si připomenout nejlepší zákrok tohoto utkání a dost možná klíčový. Největší šance, kterou měl k dispozici českobudějovický motor, přišla po této krosové přihrávce. Doudera zakončoval, ale Mazanec natáhl jak široký, tak dlouhý. Zahrál si tak trochu na třineckou Saxánu, která používá nohy na místo rukou, co se týče natahování. A dokázal zlikvidovat ex-třineckého obránce.